Takže ahoj, a tady to je můj kanál, už jsem tam, myslím, že jedno video natočil a teďka jdeme další video dělat, bude to ze hry Agar a já nebudu zdržovat, dám si nickname Honza.cz a jdeme na to. Tak doufám, že mě nikdo nesežere, protože... No jako, už jsem tady na tom serveru, jiný není. No, nevystřelil po mně. No, na tady tom jsem byl už první. Ty mi neutečeš. Utek mi. Na tady tom serveru jsem byl první, sakra. Jo, dobrý. Nevím, jak se mi to povedlo, ale dobrý, já jsem spokojený. A bylo to fakt dobrý. Ježišmarja. Sakra. Tady má svoje zázemí. Ne. Nevystřeluj. No tak tam je velký ten, on nemůže vystřelit. Schovám se. Tak. Ne. Jsi žrát nějakého jinýho. Nebyla. A kdybyste chtěli další video na Agar.io, teďka jo, já to čtu takhle, tak mi napište dolů do komentářů. Pojď, vole, oh shit. Tak to bylo hodně dobrý. Ne, jako panku. Pojď. Ne, nežer mě. Saka. To nemám, mám už skoro 411. A zatím to jde jako po másle. Žádná výjimka. Teda. Ne. Dogi. To kdybych měl, to bych byl tak na 5. místě. Ne zrovna na 5., ale na nějakém dobrém místě. Pojď. Dobrý. Už mám hodně hodek. Pojď. 70. nejlepší, 10. nejlepší. To už je něco. Ne. Tam je nějaký hejzl. Jestli se rozdělíš, tak tě zabiju. To by se mělo už. Ne. Fucking malej. Dobrý. Jsem se osvobodil. Pojď! Do prčic! Je to tak. Rozdělil jsem ho. Sakra, tam je někdo velký, už bych se mohli spojit. Pojď, jo, už se spojím. A teď to půjde. Pojď. Sakra. To kdyby snědl.
On je po mně. Hajzl. Tak tohle bylo všecko z tohohle videa. To byla jenom taková ukázka, jako dělal Peťan. Jestli se vám video líbilo, tak dejte samozřejmě like. A jestli se vám líbilo, tak dejte, a když se vám nelíbilo, tak dejte dislike, mě to jedno. Ale dejte mi odběr, pokud chcete, na ten můj druhý kanál taky. A nic, tak čau.